svědčí. Přesto se Maruška nikdy nevrátila. Byla ochotná a milá. Ale Maceta a Bek a sestry ji však neměly rády. Jen vymýšleli, všem by jí potrápili, jak by se jí zbavili. Byl leden, za okny vysoko sněhu a Berta se válila na peci. Už se mi stýská moje. Jdi Marušo do lesa a natrhej mi tam kytičku, ať to tady aspoň voní. Co tě to napadlo, sestro? Co pak pod sněhem rostou kytičky? Jen se nevymluvím, Lenochu. Chci kytičky a basta. Nečekej, až se setmí. Vezmi vlňák a pospěš si. Opravdu, mámi? V lednu na kytičky? Bez nich se radši vůbec nevracej. Ano, bez nich se radši vůbec nevracej. Stejně mi jen zacláníš ty můro. Chlapci po tobě koukají, jako by mě ani nebylo. Nakonec se kvůli tobě nevdám. Co tu ještě okouníš? Utíkej a rychle. Maceta je slyšela díky ze dveří a zabuchla za ně. Maruška vloudila lesem, zapadala do sněhu. Slzí mrzly na tváři, když tu zahledla na kopci světlo. Šla za ním a přišla k velkému ohni. Kolem ohně seděly 4 roční doby. Seděli podle věku od nejmladšího jinoka po starce s bílým bousem. Byly to 4 roční doby. Zima seděl na nejvyšší kameni a v ruce držel kýt jako královské žezlo. Dovolte mi, dobří lidé, aby jsem se chviličku ohřála. Kdo jsi, děvče? Proč bloudíš lesem v takové mraze? Jsem Maruška. Matka a sestra mě poslali pro kytičky. Teď ten čas na kytičky jedu do spánku. Však já vím, ale co mi zbývá? Bez kytiček se nesmím vrátit domů. Teď tady Maruško musíme pomoci. Bratře Jaro, vezmi můj kej a usadně na mé místo. Jaro má můj i on jiný vysoko stranu a všechno kolem začalo rychle zastávat. Na stromech se objevily zelené kupany, na zemi mladá trávička, trávy zavinily fialy. Zbírej, Maruško, pospěš si, smím bránu ten chvilku. Děkuji, Jaro, děkuji. Motříčkové, s takovou kytkou mě jistě domů pustí. A Maceta Maruše opravdu otrhla. Vrtulníka překročila práh, zvinice byla plná a já ní domů. No tohle, mámo, podívej se, ona ty kytičky opravdu nese. To jsou mi divy, kde si Maruško natrhala? Na kopci, v lese, jen co se to pod keříčkem modralo. Ten večer bylo dobře, ale po ránu dostala Berta zase takové jiné jahody. Jdi, Maruša, do lesa a natrhej mi jahody. Co tě to napadlo, sestro? Co pak pod sněm rostou jahody? Neodmluvej a běž. Tady máš košíček. Běž a natrhej a nazbírej jahody. Maruška se zase brodila vysokým směrem, nesla kombičku a ruce ji záběly, ale dnes už viděla, tam se může jít ohřát. Přijela zase na ten koupel, kde kolem ohně seděly 4 roční doby. Dovolte mi, dobří lidé, aby jsem se chviličku ohřála. Vítám tě, Maruško, proč chodíš v takové mraze po venku? Matka a sestra mi poručili nazbírat v lese jahody. Je doba spánku, není čas zralých jahod. Však já vím, ale co mi zbývá. Nesmím přijít domů bez plného košíčku. Je mi tě moc líto, Maruško. Bratře Zimo, půjč mi svůj kej a jdeme sednout na tvé místo. Léto usedlo na nejvyšší balvan a mávnu chvěl nad ohněm. Ten vyslal ještě víc než včera. Sníh zmizel, všechno se zelenalo a na pasece zavonily jahody. Rychle
rychle sbírej, Maruško, pospěš si, s tím vrátím tu chvilku. Děkuji, Léto, děkuji, Kmotříčkové. Matřeka s Beknou se podívali, když mamka přinesla svatožičku Míjano. Kde jsi to nazbírala? Na kopci, v lese. Matko, paseka se tam jahodama zrovna červenala. Škoda, že jsme ti nedali ty košíčky dva. Ochutnej, mámo, jahody jsou jako mé. Maceka s Bertou si pochutnali a Maruška byla ráda, že se vyspí doma v teple. Ale příští den Berta zase vymýšlela, čím by se s tím potrápila. Dostala jsem hroznou chuť na čerstvé jablíčko. Ty by si jedno, mámo, nedala. I to víš, Bertičko, kde je ale teď v zimě vezmeme? To je docela snadné, pošleme pro ně Marušu. Tady máš košík, Maruško, běž a nazbírej někde jablka. Kde najdu ve sněhu jablka? To je tvoje věc a jdi už ven, se ti vůbec nevracej. Maruška šla zase za čtyřmi dalšími domami. Bylo to daleko, nohy i ruce jí zábly, když došla na vrchol hory. Dobrý den, Kmotříčkové, smím se u vás ohřát? Jen se ohřej, Maruško, to tě i nezvyhnali do mrazu. Matka a sestra dostali chuť na jablka, poslali mě pro ně. Ubohá Maruška, co teď s tebou chcete, já necháme mrznout. To nenecháme, musíme jí, bratře, zimo zase pomoci. Jste na mě tak hodný, Kmotříčkové, kdyby vás nebylo, ani by jsem se nedočkala jara. Tady máš kej, bratře, podzime, usedni na mé místo. Podzim usedl na nejvyšší kámen a má ruky jen. Plameny zhrudly jako krev a trvalo před. A okolní příroda se začala měnit zrovna od překop. Ale trvalo přece jen dost dlouho, než se ve větvích jablonky začervenala jablka. Přes rychle, Maruško, rychle, není můj čas, musím vrátit plátu zimě. Maruška zatřásla stromem, ale spadla jen dvě jablka. A znovu zavládla zima, zavířil sníh, zima byl opět na svém trůně. Pospěchej domů, Maruško, za chvíli bude tma. Děkuji, děkuji za pomoc, už běžím. Maruška se vrátila domů jako zkročená, ale matka s Bertou ji nelitovali. Když je hubová, zelený košík plný. No tohle, mámo, podívej se, co ta můra přinesla. Jenom dvě jablka, co jsi udělala s těmi ostatními, že ty si je cestou snědla. Nesnědla jsem ani jedno, ale když jsem zatřásla stromem, víc jich nespadlo. Ty ledochulína, to jsi nemohla třát znovu? Nemohla, matko, volej na mě, abych si pospíchala. Bude lepší, když si na jablka zajdu sama. Setřesuje všechna, ať se na mě volá, kdo chce, co chce. Kde rostou, Marušo? Na kopci, v lese. Byl jich tam plný strom. Že jsi donesla tak málo darebnice, nedostaneš večeři. A ty, Bertičko, se na tu cestu pěkně vyspínkej. Zítra si natřeseš jablíček po libosti. Ráno se Berta zavolila na dňáku a kloužila mi zdrom vysoký bačko. Musel se jí poláňovat ven do mrazu. Však do zimné rany se dobrého, jako byla tam dvě jablíčka. Dávej pozor na cestu, ať nezabloudíš, ať nesmíš pár ochutnat, Bertičko. Dobíraj sem zpátky, mámo. Byl mráz, jen se mi skřilo. Berta byla celá prometlá, když konečně došla na kopec, kde seděli čtyři roční doby. Děvče ani nepozdravilo, ani nepoprosilo o dovolení a hned se vnulo k ohni. Brr, to je zima a jabka nikde, aspoň se umřej. Kdo jsi a co to hledáš, děvče? Nebuď zvědavý, děvku, co je ti potom? Děj se svou cestou, náš oheň pro takové nahoří. Jen se nestekej, ty starý blázne, však už jdu. Zima zprášila čelo a mávla pěl. Oheň se přikrčil ani v zemi, nebe se tak mořilo, nadalo ostrý vítr, zavířil sníh. Maceka nadarnou vyhlížela celou prudké metely,
srdci. Nakonec se taky zabalila do luňáku a na druhá buce. I tu Berti se naproti, Maruško. O všechno se tady postaraj. A ti obě teplý, než se vrátíme. Spolehněte se, matko. A šťastnou cestu, kež se obě brzy v pořádku vrátíte. Ale Maceka s Bertou se už nevrátili. Maruška na ní čekala marně. Ty dvě zlé ženy nás vždycky zmizely v mrazivém umezení. A ona zůstala v domě sama. Hořce si poplakala, ale do věra se našel jeden hezký a hodný hládenec, který slzičky střelil.